Dobrý den, jsem Martin a vítám vás na prohlídce v areálu nemocnice u svaté Anny. A vítám vás na akci Open House, která se letos pořádá virtuálně, ale máme už 4. ročník a snažili jsme se letos otevřít více než 100 budov. Současná situace nám umožnila otevřít asi 20 budov a dělat takovéto virtuální prohlídky. Nemocnice u svaté Anny je jednou z brněnských nejstarších nemocnic. Starší už je jenom nemocnice u Milosrdných bratří a nemocnice u Alžbětiny. Toto byly nemocnice z poloviny 18. století a každá sloužila ženám a mužům separátně. Nemocnice u svaté Anny byla první nemocnicí a v roce 1786 byla založena jako společná pro muže i ženy. Toto místo mělo v rámci zdravotnictví středověkého špitálu dlouhou tradici. Naproti přes Pekařskou ulici byl špitál svatého Ducha už ze začátku 13. století. Na tomto místě však byl klášter dominikánek. Dominikánky byly josefínskými reformami zrušeny a toto místo se stalo brněnským špitálem. Brno v té době mělo asi 15 000 obyvatel a špitál 100 lůžek. Město se ale velice rychle zůstalo a tak kolem roku 1850, kdy v tomto špitálu působil i Johann Gregor Mendel, bylo lůžek už přes 500 a město mezi tím vyrostlo na 100 000. To znamená, že špitál se zvětšil asi 5krát, zatímco město se zvětšilo 10krát. Stávající prostory starého dominikánského kláštera už nestačily. Proto se v roce 1864 rozhodlo o výstavbě nového moderního špitálu. Špitál měl vzor v koridorových nemocnicích, které v té době vznikaly v Berlíně, v Charité a v dalších evropských městech. Tento moderní způsob vytvoření nemocnice byl svěřen dánskému architektovi Theofilu Hansenovi, kterého znáte i z našich dalších prohlídek, třeba v Besedním domě. Tento dánský architekt měl velký cit nejenom pro architekturu jako takovou a pro novorenesanční zpracování jednotlivých detailů, ale i třeba pro barvu. Podle tehdejších zpráv se snažil vymalovat různé místnosti, ve kterých tehdy leželi pacienti různými barvami a pozoroval následně, jak to působí na jejich zdraví. Co je asi nejzajímavější částí naší nemocnice, je kaple. Kaple původně stávala na opačné straně areálu. Kaple z 12. století se nedochovala. V její místnosti bylo během 19. století velký hospitalizační sál a tato kaple vznikla jako součást areálu v 60. letech 19. století. Pojďme tedy dovnitř. Z prostoru původní královské zahrady jsme se dostali do hlavního koridoru. Tento koridor spojoval západní a východní křídlo nemocnice a byl koncipován jako základní spojovací chodba a po jeho stranách byly vlastně byty pro zaměstnance nemocnice a základní zázemí. Koridory byly původně otevřenými arkádami, tak, aby to napodobovalo renesanční myšlenku celého areálu. A renesance je přítomná i v kapli samotné. Pojďme dál. Kaple je postavená na symetrickém čtvercovém půdorysu. Čtvercový půdorys a dokonalá symetrie prostoru se odráží v pravidelných arkádách, v timburech nesenými dorskými sloupy a lucernou, která krásně prostor osvětluje.
Nechám vás nyní chvíli rozjímat. Původního mobiliáře kaple se zachovaly pouze lavice, které jsou ještě z 19. století. Nový je oltář a svatostánek, který je dílem brněnského autora Jana Šimka z 90. let. Kaple byla v druhé polovině 20. století značně zdevastovaná. Až v roce 1998 se dočkala rozsáhlých úprav a byla zpřístupněna pro pacienty i personál nemocnice. Kaple zůstává otevřená, zejména o víkendech, kdy se zde konají i pravidelné bohoslužby a pro naši příležitost nám umožnila vstup nahoru na chůr. Pojďme se tedy podívat. Řada půlkruhových oken, vždy ve trojicích, a řada oken stejného tvaru v lucerně umožňuje úžasné nasvícení celého prostoru. Současně má prostor výbornou akustiku a pravidelně se zde pořádají koncerty, vystoupení sboru a při mších hrají chrámové varhany. V druhé polovině 20. století kaple nezadržitelně chátrala a prostor nebyl využíván a spíše to bylo takové příležitostné skladiště a v prostoru kaple bylo velmi vlhko. Za kaplí totiž dříve tekl svatecký náhon. Vlhkost tedy výrazně zlínala a až do odizolování byly prakticky neustále vlhké stěny. Rekonstrukce kaple v 90. letech proběhla na popud zaměstnanců a pacientů s podporou paní ředitelky Štětkové. Za tuto podporu jsou jí dodnes zaměstnanci vděční a došlo nejenom k technickému opravení jednotlivých záležitostí, ale i k obnově štuků, obnově výmaleb
a celkově se prostor dostal prakticky do původního stavu.